Jsi maminky holčička? Seš? Pusinky dáváš? To je sladká. Je. A máš ráda maminku? Máš ráda maminku? Udělej malá mamince. Malá. Udělej malá. Malá. Ano. A pusinku ještě? Ježkovi oči. A nožičky ti smrděj? Ukaž, maminka si čuchne. Fuj, to jsou smradlavý nožičky. A druhá taky smrtí. Druhou nožičku. No, teda, taková krásná holčička a takhle ti smrděj fuděnky. Takhle ti smrděj hnápy. Hnápečky maminčiny, ano. Či maminky? Tam je Rozárka. Je tam Rozárka? Jsi krásná, vej? Krásná. Ukaž, jak umíš tancovat. La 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 la. La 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 la. No. Uděláš mamince malá ještě? Udělej malá. Malá. Udělej mamince malá. La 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 la. La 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 la. Tady má Rozárka nožičku, tady má jednu nožičku, tady má druhou nožičku, vej. A kde máš jazyček? Kde je jazyček? Tady zubáčku je. Je tam? Je tam ty moje malá princezno? A pusinku ještě dej. Ježkovi oči. Ta byla borůvková, tahle byla jahodová a tahle banánová.